Přeji vám krásnou sobotu, milí deváťáci, a vítám vás u dnešního ultrakrátkého videa, ve kterém si jenom vysvětlíme řešení příkladu 4.2 z CERMAT testu ilustračního z roku 2017. Ano, takže prosím vás, zadání samozřejmě najdete na stránkách CERMATu. A já vám chci jenom ukázat, protože zatím nebyl jediný žák, který by to spočítal nějak bez nějakých komplikací. Chci vám ukázat, jak tento příklad vyřešit a na co si dát pozor. Máme tady nějaké zadání. Prosím vás, první úskalí bývá tady ta závorka. Jestliže závorkou násobím zlomek, tak tou závorkou násobím opět pouze toho čítatele. Jo? Je to jako kdybych si tady zkusmo dala zlomkovou čáru a dala si tam 1 plus 2b jednin, že to je. Takže potom já vím, že násobím vždy čítatele čítatelem a jmenovatele jmenovatelem. Další úskalí je, že žáci jsou celý vyplašení z toho, když člen, kterým se roznásobuje až za závorkou. Prosím vás, to je úplně jedno, jestli je tam 1 plus 2b v závorce krát b, anebo b krát závorka 1 plus 2b. Takže opíšu si to tak, jak to tady je. 1 plus 2b krát b lomeno 2 a ten druhý zlomek normálně opíšu. 2 minus b polovin. Tak, teďka co já udělám? Musím roznásobit tu závorku tady v tom prvním čítateli. To znamená, 1 krát b je b plus 2b krát b je b, 2b na druhou, pardon, 2b na druhou, tak, lomeno 2 minus druhý zlomek 2 minus b lomeno 2. Tak, teďka, prosím vás, nastává druhé úskalí, kdy někteří žáci mi tvrdili, že vynásobím celý ten příklad 2 a tím se zbavím tady těch zlomků. Prosím vás, nejsme u rovnic. Toto se dělá, když máme zadanou rovnici, ale nemůžu to dělat v tomto typu příkladu. To znamená, ty dvojky tam budou stále figurovat. A co já musím udělat? No je to prosté odečítání zlomků od sebe. Takže musela bych si za normálních okolností ty zlomky převést na společného jmenovatele, což tady ale dělat nemusím, protože tady už je ta dvojka, že jo. Takže udělám si dlouhou zlomkovou čáru a tu dvojku si tam do toho jmenovatele napíšu. A teďka opíšu tady toho prvního čítatele, takže je to b plus 2b na druhou. A teďka prosím vás další úskalí, pozor. Tady sice nemusím nic ničím násobit, ale musím dávat pozor na to, že když zde je mínus před tím druhým zlomkem, tak já musím změnit tady to znaménko před tím bčkem v plus, protože mínus a mínus nám dává plus. Pokud s tím máte problém, tak si to opište. Opište si toho druhého čítatele normálně takhle do závorky a třeba můžete odstranit tu závorku až v dalším kroku. Jo? Jestli máte jakoby strach, že byste se spletli, můžete si to udělat takhle. b plus 2b na druhou a teďka minus 2, že jo? Plus 2 musím změnit v minus 2, když je před závorkou minus a minus b se změní v plus b. Tak, co teďka udělám? Co jde, tak v čítateli sečtu a odečtu. Tak jako první tam dám to 2b na druhou, protože nejvyšší mocnina by měla být na prvním místě. A teďka si sečtu b plus b, což je 2b. 2b a opíšu tam minus 2. Jo? Tak, takže budu to mít tady v tomto formátu. A teďka prosím vás, nastává třetí problém. Dívejte, tady máte napsáno, že v záznamovém archu máte uvést v obou částech úlohy celý postup řešení. To znamená, že oni uvidí, jak jste tu úlohu řešili. A prosím vás, stalo se mi zase několikrát při tom doučování, že mi žáci řekli, no jako fajn, jo, tak tady tu dvojku zkrátím tady s těma dvojkama a bude tam b na druhou plus b minus nic. Jo, ale to je nesmysl. Protože když tady mám sčítání a tady mám odečítání, tak já si nemůžu tadyhle zkrátit dvojku a tadyhle dvojky. Toto je prostě hrubá chyba. Takže co já musím udělat? Já prvně musím z toho čítatele tu dvojku vytknout. Jo? Dvojku vytknu, krát závorka. A teďka mi tady zbyde, ano, b na druhou plus b minus 1. Jo? Prosím vás, místo té dvojky tady zbyde jednička, ne, že by tam nezbylo nic, že se mi to vyruší, tam se mi nic nevyruší, jo? Protože 2 děleno 2 je prostě 1. A teď teprve si můžu dovolit
ty dvojky zkrátit, protože tady mám součin, jo, takže teďka ty dvojky ano můžu zkrátit a tadyhle mi zbyde jednička, neboli teda samozřejmě nic a tady se zbavím teda konečně toho jmenovatele. Takže výsledkem je potom b na druhou plus b minus 1. Jo? Tak, věřím, že teďka už vám to je jasné. Přeji vám krásný zbytek víkendu a mnoho štěstí u přípravy na přijímačky.